Čau, jsme tady před směnárnou v Praze a ukážeme si jeden z největších skemů, na který tu můžete narazit. Dobrý den, chtěl bych si vyměnit nějaký... Eura. Tak, a anglické slovíčko pro dnešní den je incel, což znamená incel. Incel. Což znamená incel. Janek Rubeš incel. Kusíme se v pohodě, nechoďte na staroma. Janek Rubeš incel. Kusíme se v pohodě, nechoďte na staroma.